dám u tohle videa a jméno bude asi takové 10 věcí anebo 5, které očekáváte od léta a od zimy a přitom se vůbec nestanou. Takže v zimě očekáváte to, že bude sníh. Přitom to vypadá v zimě asi takhle. Očekáváte, že budete třeba jezdit na bobách. A přitom to vypadá takhle. Očekáváte, že půjdete s nějakým kamarádem blbnout za barák a přitom to dopadne takhle. On má zpoždění jak hovado, já na něho čekat nebudu. A pak se teda vrátíte ke svý oblíbené činnosti. Čtvrtý, že třeba postavíte sněhuláka. Bohužel to je ta největší chyba, co můžete udělat a očekávat. Protože to stejně venku bude vypadat takhle. A očekáváte, že se budete koulovat, jenže to je další největší chyba, co můžete udělat a očekávat. Protože to stejně bude vypadat takhle. Tak jo, tohle je pro 5 faktů, co nemůžete očekávat od zimy všechno a mějte se fantasticky a čus.